co? Přihořívá. Už to začíná hořet, já už něco vidím. Už to začíná hořet. Hoří. Ještě jeden. Tak. No, a máme to. A se rozpadá prostě na dnu. Děda a tam hodně drné. Tak uděláš nejdřív pro Páťu a počkáš na ten svůj. Hele, Páťa už to chce. Už se tady hejbá, že už chce ten dárek vidět. Víš, Páťo? Držím ho dobře. Může velikej, veď. Už se nemusím bát. Já když byl ještě malinký, tak jsem se bála ho držet. Hála. Páťo, tady bude nějaký dárek pro tebe. Simonka ti to rozbalí. Já pohodu, veď, u toho smí. Tak. No to je paráda. A teď to musíme roztrhat. No, Škuba, pořádně na stůl. No to je ještě. Co to tam bude pro toho bráchu? Co jsem našel. A pro koho to teda je tohle? To je pro bráchu. To je pro bráchu, jo. Bude to tam je. No krásný si. No to má kabátek a kalhoty. Pejná pátíku. Tak už to držíme. Děkujeme, Simonko, děkuju. Už si to bere. A teďka ještě něco pro Simonku tak. To právě umím odbalit, když to nebude tak hodně zlé. Sranda na sebe. Máš sílu na to? No jasně, jsi velká. Nemám roztáhnout ty závěsy. Co, aby bylo líp vidět? Vím, co dál. Jasně. Nespadneš? Vlastně tam. Vidíte postele? Páťo, to je práce. No snad mu to bude, kdyby ne, tak... No musíme mu to dávat hned. Hned. No takový kousek. On je na 3 až 6, no, ale... Když podívej se, jaké oni musou 3 a kousek a pojď se, jaké veliké. Musíme jako začít včas. A hodí se nám, děkujeme. To je tak dlouho chvíle. Já to brutálně opáhnu. Hele, Páťa, by ti chtěl pomoct. Máš hádku volání. Jo. Chceš helpnou? Chceš pomoct? Jo. Tak si zavíte hodně. Ale koukej. Hej, papáň. Já jsem taky zvědavá. A to vidíš ještě, ne? Ještě chvilku. To tam já. Sagra, rychle. To asi. Co tam asi je? Hele, tady lepko. Tady lepko to bude. Je. No jasně, to je ono. Ta knížka. To bude asi nějaká knížka možná. Jo, myslíš? Nebo třeba taky ne? Tak se bude nějaký čašopis nebo knížka. Čašopis nebo knížka. A ještě možná něco jiného. Třeba nějaký obrázek. Co? Tak, trhej. Ještě, draku. Tak. To nějaký skládánky. No to budou asi... Já! A to já! Si to... Okay. No to je krásný. Ale co tam je? Mašinka. Tam nějaký šašek taky. To je cirkus. A ten přivěl se zvířátkama, hele, a s klounem. A tady mají i mašinku. A tady mají i myček, kočičku, myšu, volčičku. A ještě tam někde asi vidím pejska, ty jo. Je tam taky pejsek, najdeš ho? A ještě jeden. Kde pak máme ještě pejska? Tady. A tam co tu je jako na obrázku v knížce? Tak. Hele, a kde je tygr?
Jasně, ty jsi šikovná. To je slon. Slon s chobotem, veď. To je velblok. No, velblok. Tady to je ta mašinka. No. Tak to nezkusí. No, tak se ti líbí obrázek? Jo. Tak to je dobře. Podívej, tady je ještě sluníčko. A Simonko, jak řekneš? Pan spolu uklidit ty papíry? Jo, mačkáme je do koše. Jo, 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 a nacpi to tam dědovi pod postel všechno. Přesně. Hele, takhle ještě tady jsou taky. Ještě všechno mu to tam nacpi a už to bude uklizený. A děda na to přijde, až půjde spát, hele. Hele, až půjde spát, tak řekne. Je, yeah, já jsem tady měl Simonku, ten to hned pozná. Ještě mu tam strčit tu, i tu košili, takhle to přikryj, máme uklizeno, hotovo. Tak. Tady si to bude složit. No, a to zvládnem, hele. Co? Jo. To tady si bude složit. No to je jasně. To je plošek. Udělám ještě, udělám Honzo, tobě normální čaj. Zelený taky. Mami. Ano, že já jsem.